Vítam vás pri sledovaní a počúvaní podcastu Slovenský volejbal za čiarou. Ak nás sledujete na YouTube, tak budeme vďační za like, odber a aj komentár. A ak na Spotify, tak si nás nezabudnite dať do odberu. Taktiež nás nájdete na sociálnych sieťach. Mojím dnešným hosťom bude agentka, volejbalová agentka. A celé to vzniklo tak, že to bola bývalá hráčka výborná, zobrala si bývalého výborného hráča a teraz majú spolu agentúru, ktorá tvorí a pomáha ďalším výborným hráčkam. Míša Plateníková, vitaj. Zdravím a děkuji za pozvání. Rado sa stalo, poďme rovno na to, lebo sledujú nás rodičia, sledujú nás hráči, takže pôjdeme od začiatku. Čo vlastne robí volejbalový agent? Čo v agentúre robíte? No, velmi široký pojem teda, otázka číslo 1. Řekla bych, že takový to gro úplně je mentoring třeba. Velká část je samozřejmě nějaké doporučení hledání klubu. A další část ještě je vlastně nastavení nějakého dlouhodobějšího plánu, protože chceme spíš pracovat koncepčně, to znamená ne v rámci 1-2 roku, ale fakt se koukat, kam ta hráčka se chce posunout, jaký má cíl, jaký má sen a vlastně nastavit ty kroky tam tak, aby se tam třeba jednoho dne dostala. Plus samozřejmě je to nějaká každodenní, nebo ne každodenní, ale péče během sezóny, jestli je všechno v pořádku, když vidíme, že se třeba nedaří, zavoláme si, když ona potřebuje zařídit, já nevím, jiný byt, něco, takže jsme pořád na telefonu, dá se říct. Takže tohle je vlastně naše práce. Lidi třeba, co to úplně neznají, tak si někdy pletou práci fotbalových agentů, volejbalových, tak tam je to úplně jinde samozřejmě, ti fotbaloví to se asi nedá vůbec porovnávat, takže naše práce je spíš právě o tom najít klub, říct, co by bylo nejvhodnější, říct nějaké svoje zkušenosti, názory a potom nastavit cestu dál. No z toho, čo si hovorila, mi to tak vyplýva, že vy ste taký sprostredkovateľ aj medzi tou hráčkou a klubom, aby klub s hráčkou nemusel riešiť nepríjemné veci, ako napríklad výmena toho bytu, peniaze a tak ďalej, že to všetko vyriešite vy, takže hráčka má nejaký problém, povie vám a vy poviete klubu? Toto je aj vaša pridaná hodnota? Je to tak, protože já třeba i sama za sebe, když jsem byla ještě aktivní hráčka, tak ono je nepříjemný jako jít do kanceláře a říct si, tak já bych tady ráda zůstala, ale přihoďte něco. Jako je to prostě nepříjemný, myslím, že každý to neumí a pak v podstatě člověk pak blbě odděluje ten trénink, pak musí jít do té kanceláře za tím manažerem, takže v tomhle si myslím, že to je určitě jako přidaná hodnota a další věc, ten hráč nikdy nemá tolik informací ohledně situace v klubu, ohledně toho, jestli se může zatlačit na peníze, kolik je tam vlastně třeba rozpočet na tu pozici, takže v tomhletom my, byť se někdy říká, že agent vlastně díky té provizi, kterou si vezme, ochudí hráče o ty peníze, tak realita je taková, že prostě my jsme schopni vždycky vyjednat lepší podmínky tomu hráči a plus ještě vlastně si vyjednáme nějakou provizi. No tak hovor, že ako sa teda platí volejbalový agent, lebo mnoho ľudí si myslí, že to si teraz musím zaplatiť agenta a tak, ale my vieme, že to je inak. Ako to je? No, my fungujeme vlastně, pokud se opravdu domluvíme s tou hráčkou na spolupráci, to znamená, nějakým způsobem ji zastupujeme celoročně, tak v každé smlouvě, kterou jí vyjednáme, to jsou podmínky, které jsou platové pro tu hráčku a potom vlastně je tam část, 10% je vlastně daná taková všeobecná hodnota té odměny z platu vlastně vyjednaného v té smlouvě. Takže my si potom vezmeme 10% hodnotu té smlouvy od klubu. Takže to od vlastně klubu, že platí vás klub, to je klub dôležitá nás informácia, platí. áno. Jsou někdy výjimky, že třeba Rumunsko nám příklad, oni nemůžou platit rovnou agenta, takže vlastně těch 10% ještě přihodí na tu hromádku té hráčce a vlastně my se potom vyrovnáme s hráčkou. No a aké sú takto, že rozpočty, že teda funguje to tak, že klub má rozpočet na nejakú pozíciu? Že napríklad na blokárku mám teda 40 000 eur a do toho sa mi musí vojsť čo všetko, okrem platu? No, nám oni většinou vlastně vyhodí jenom tu částku platovou, Okay. jo, protože je tam potom samozřejmě, jsou tam daně, je tam ubytování, takže oni nám nevyhodí většinou cesta všechno možný, oni nám nevyhodí to všechno, Ano. Oni nám vlastně vyhodí, tak máme, nevím přesně, 30 000 máme tady na hráčku na blokařku, jo, takže je to většinou o tom platu už jenom, někdy to je možná ještě v rámci třeba poplatku, transferu a tak, jo, takže my už potom nemůžeme počítat, kolik platí daně, kolik, takže máme většinou danou částku vlastně platovou. A teda, kedy hráčka potrebuje agenta? Kedy by sa rodičia, hráči mali zamýšľať nad tým, že asi by sme mali spolupracovať s nejakým agentom? No, já si to
Asi nedokážu říct přesně, kdy, ale v podstatě ten moment, kdy přichází klub s nějakou nabídkou profesionálního kontraktu. Tak v tu chvíli bych řekla, že pokud ty rodiče nejsou úplně znalí volejbalového prostředí, ale setkali jsme se i s tím, že třeba i bývalí hráči si myslí, my si to jako vyřešíme, ale opravdu v těch smlouvách potom narazí na nějaké věci, které vlastně nevěděli, že tam neměly být, nebo naopak věděli, že tam měly být. Takže v tuhletu chvíli bych řekla, že by měla přijít nějaká pomoc od agenta, a právě buď je to jako v rámci už teda spolupráce dlouhodobější, anebo vlastně my jsme schopni i nabízet, že třeba jednorázovou konzultaci, to děláme třeba u těch mladých holek, ozvalo se nám několik rodičů, že třeba přestupovali opravdu na gymnázium a tam už se prostě řešila nějaká smlouva. Takže v podstatě jednorázový poradenství, dejte si tohle, tohle by tam mělo být, tohle ne. A není to potom v rámci nějakého zastupování, opravdu se to řeší jednorázově. Takže my se postaráme o tu smlouvu, zprostředkujeme buď komunikaci s klubem, nebo vlastně jenom radíme těm rodičům, co mají tomu klubu říct, aby prostě byli v klidu, aby třeba až ta holka za 3, za 4 roky dostuduje a bude někam chtít jít, tak aby tam neměla nějaké překážky. No a funguje to tak, že teda rodičia alebo hráčka zavolá vám, alebo vy oslovujete hráčky, ktoré si myslíte, že majú potenciál? No, ve většině případů oslovujeme my, takže my si vytipujeme, kdo by se mohl jednoho dne třeba někam posunout, kdo by chtěl, kdo má nějaký profil, zajímavý hráčky, že jo. Ale pak jsou i případy, kdy třeba nás osloví opravdu rodiče na základě nějakého doporučení, nebo já jsem slyšel, že. Takže nás osloví, že by potřebovali pomoct se smlouvou a jestli prostě bychom jim nemohli poradit, co mají teďka dělat, nebo jestli to mají podepsat, nebo kam ta holka mají. Takže je to obou strany, ale většinou je to tak, že my prostě si vytipujeme, jdeme za ní a teď zastává ten proces. No a ako pokračuje ten proces? Vy teda oslovíte klub, ty si hovorila, že niekedy poviete len, čo rodičia majú povedať klubu, ale ako sa stávajú kluby k tomu, keď im vlastne zavolá agent a povie, tak ja zastupujem túto hráčku, ktorá síce u vás už hrala, ale teraz jej ponúkate nejakú profesionálnu zmluvu. Mení sa tam niečo v čase? Už si na to tí kluby viac zvykli? Lebo kedy si viem, že na to zvyknuté neboli vôbec. No ono to prostředí obecně bych řekla, že tady pořád ještě jako nepřeje těm agentům a pořád se na to jako člověk kouká jako na nepřítele. Samozřejmě je potřeba zmínit, jsou agenti a agenti. To je jak s fitness trenérem. Jsou fitness trenéři, kteří stojí na baru se stopkama ještě 5 a hotovo. A pak jsou fitness trenéři, kteří opravdu jako aktivně chodí, že jo, radí. Takže je to stejný i v naší profesi. Aha. A myslím, že ta představa je prostě tak, že no, tak agent a on nás akorát okrádá o peníze, ale v podstatě si myslím, že to je i přínosný potom pro ten klub, protože nemusí řešit s rodičema. Jo, my už prostě si to s nima třeba vyřešíme, vysvětlíme jim věci, které pro ten klub jsou prostě normální a naopak rodič třeba úplně v lese. Takže myslím si, že to je na obě strany prospěšný, ale zase na druhou stranu my jsme pořád na straně té hráčky, takže se snažíme zařídit co nejlepší podmínky samozřejmě pro ní a případně pokud je mladá a třeba ty rodiče se do toho nějakým způsobem víc ještě angažují, tak jim vysvětlit ten proces, co se tam děje, jak se tam děje, jak to vlastně funguje celý. No, keď som ja trochu pričuchla k tomuto remeslu cez jednu českú agentúru, tak viem, že slovenské kluby krčili nosom. Neviem, či to, v Česku už to mali také trošku viac etablované, že prečo, keď ja si beriem Slovenku do slovenského klubu, tu robím domáci transfer, však ja si ju oslovím, ja jej dám zmluvu, prečo by v tom akože mal byť agent? No presne preto, pretože tie zmluvy, ktoré ponúkajú kluby, častokrát nie sú podľa zákona o športe, alebo teda tvária sa, ale sú tam všelijaké klauzuly, takže toto je presne dôvod. A lepší sa časom tá situácia na Slovensku, ale budeme sa baviť o tom, že zastupujete aj slovenské hráčky. Lepší sa ta situácia? No, asi úplně moc ne. Je to pořád. V Česku si myslím, že už trošičku nachází cestu. Ono jim taky nic nezbyde. Jo? A já vždycky říkám, jaký je rozdíl mezi českou hráčkou a zahraniční. Stejně prostě se tam řeší pořád ty stejné podmínky a tak dál. A tak, jak si dneska člověk najme účetního nebo někoho, tak bych řekla, že je úplně standardní si najmout někoho, kdo prostě tomu rozumí. A těch zkušeností špatných s těma podepsanýma smlouvama, protože já jsem si to zařídil sám v rámci Čech, tak jako přibývalo. Takže podle mě i proto třeba už i ty holky nejsou takový skeptický k tomu, že dobře, i když jsem po Čechách, tak nechám si poradit.
A druhá věc je, že ty kluby už se tam vyměnili lidi v tom vedení, prostě už se ta doba se posunula. A teraz poďme k tomu. Zastupovali ste aj Slovenky, spolupracovali ste napríklad s Karim Palgutovou, svojho času aj s Terezou Hrušeckou, máte Zuzku Šepelovú, ktorá, ako si už povedala pred natáčaním, je vaše zlatičko tiež, Simonu Jelinkovú, máte Lucku Herdovú, Sašu Vajdovú ste mali, Emu Magdinovú, všetko to sú Slovenky, hovorím teraz len o reprezentantkách, mohla by som pokračovať, všetko to sú Slovenky, ktoré išli do Česka, väčšina z nich teda, okrem Karin Palgutovej, jasne, tá už ukončuje kariéru, ale aký je ten prechod z toho Slovenska do Česka? Vy máte teraz nejakú novinku, si mi hovorila pred natáčaním, hovor. No, tak vlastně ten počet těch slovenských hráček, nebo vůbec, já myslím, že to je takový přirozený. Přeci jenom Česko-Slovensko jsou si hodně blízko, takže v podstatě taková domácí půda, dá se říct. A další věc, že v minulosti opravdu ten příliv slovenských hráček do Čech byl velký, protože to bylo vlastně win-win na obě strany. Jo? Slovenky chodili hodně studovat do Čech, naopak vlastně ten český trh třeba neměl tolik Češek, takže byl rád, že tam přišly nějaký kvalitnější holky ze slovenské ligy. Byť třeba nemuseli být úplně do základu, jenomže teďka v Čechách už je to druhým rokem, co máme kvóty na cizinky, takže v podstatě ten klub už si musí rozmyslet, jakou kvalitu bude mít ta cizinka, a pokud vlastně ta slovenská hráčka není úplně v profilu, který oni potřebují, do základu vyhraná, což prostě teď, že na Slovensku opravdu je tady hodně mladých hráček, taky ta úroveň v Čechách jde dolů, na Slovensku jde dolů, já myslím, že to je takový trend asi všude možně, takže už je těžký najít kvalitní, zkušenější hráčku, která by rovnou ze Slovenska mohla prostě naskočit do základu třeba do nějakého lepšího českého klubu. Jo. Už prostě to není reálný, takže ta cesta je těžší ze Slovenska do Čech momentálně. Áno, nie je to len v športe, je to aj v iných oblastiach života, že Slováci idú do tých Čiech, idú či už na vysoké školy, alebo za lepším finančným ohodnotením. Ponúka Česko lepšie finančné ohodnotenie v lige jako Slovensko? Určitě. Já si myslím, že jo. Jako teďka, dobře, máme tady Slovan, který, řekněme, funguje úplně jinak než zbytek klubů na Slovensku, ale je tam určitě posun, jo? I když se potom odečte od toho budgetu, od toho balíčku, jsme se bavili, že se tam odečtou nějaké ty výchovné částky a tak dál, tak pořád si ty holky prostě přijdou na trošku lepší peníze. Pořád to není samozřejmě nic jako světoborného, ale pokud to máme porovnat, tak to je bez diskuze, že tam jako těch peněz trošku víc je. A aká je tvoja skúsenosť, ako sa tie Slovenky aklimatizujú v Česku? Lebo áno, hovorili sme podobný jazyk, je to blízko, rodičia stále vedia prísť, keby sa niečo dialo, chodia v pomerne mladom veku, chodia väčšinou po strednej škole, niekedy v strede vysokej. Stalo sa vám už niekedy, že bolo hráčke smutno? No já myslím, že to je jako úplně standardní pro každýho. Když jako člověk odjede z domu, tak smutno je, ať už je to ze Slovenska do Čech, nebo potom prostě z Čech někam pryč. To tam vždycky je, ale jestliže chce člověk hrát nějak, že to myslí trošku vážně s tím volejbalem, tak ta doba prostě se překoná, je to třeba měsíc, dva, a pokud ty Slovenky opravdu jsou někde v Čechách, tak pro ty rodiče nebývá problém jako dojet do 2 hodin, do 3, že ještě si to taková vzdálenost, která se dá udělat, takže v tomhle mají velkou výhodu a nemyslím si, nestalo se nám asi, že by jako z Čech Slovenka řekla, hele, já to tady nezvládám, já se musím vrátit domů. To se asi ještě nestalo. No a teraz, keď budete mať tú kvotu, lebo vy budete mať inak, ako ju máme my, máme, že na ihrisku 3 hráčky, vy budete mať 4 vy máte už teda 4 na súpiske, čo je prísnejšie. Teraz už 5, čo je v podstate prísnejšie, stále keď to tak zoberieš. Tak kde budú chodiť mladé Slovenky? Kade budú chodiť von? Lebo to Česko bolo fakt super v tomto. No je to právě těžký. Je to právě hrozně těžký, protože byla to příjemná, jako jsem říkala, byla to příjemná spolupráce pro obě ty země, takže teďka bohužel prostě musí se člověk koukat na soutěže, které jsou podobné úrovně jako ta česká. Takže jsme, já nevím, ve Finsku, jsme možná ve Švýcarsku, v nějakých klubech, které jsou prostě třeba v druhé části tabulky, zase tam je drahý život. Jo? Takže ty peníze třeba, které oni by si mohli vydělat v Čechách, tak si sice vydělají někde venku, ale ono tam ten život stojí prostě daleko víc, takže není to jednoduchý, ale zase, pokud opravdu se někdo chce posunout, tak ten mezikrok prostě někde musí udělat. Takže jako myslím si, že co týká nějaké úrovně, Finsko,
Švýcarsko, to Maďarsko, takový otazník, možná ty taky spodní, Rakousko. Já teď nechci vůbec dehonestovat, ale ta rakouská soutěž, myslím si, že je snad i horší než ta slovenská. Je tam opravdu hodně jako amatérských klubů nebo hodně hráček, které pracují a málo trénují, takže podle mě ta slovenská liga je profesionálnější než ta rakouská. A v čom to je? Lebo hovorí sa, že je taký globálny trend, že volejbal sa stane časom dievčenským športom, že práve, že tých chlapcov bude ubúdať. Je to o peniazoch? Nie sú peniaze? Klesá v Európe podpora športu v tomto? Alebo vidíš vo volejbale menej peniazí v ženskom, ako bolo? Napríklad? No, rozhodně. Vidím to tak, že třeba, když to srovnám s mojí dobou, což je 20 let dozadu. Ale prosím tě. No, když jsem hrála, profesionálně, tak je to 20 let, jako by nějaký vrchol. A v podstatě já jsem měla stejný peníze, jako mají teď ty holky. A hodnota peněz se nám posunula pryč. Jo. Takže v tomhletom je to obrovský paradox, takže opravdu těch peněz je míň. A plus ubývá takových těch klubů, který třeba fakt mají dobrý zázemí, profesionální, dobře zaplatí, je tam dobrý trenér, takže ty nůžky se rozevírají. Takže v podstatě momentálně, když chce někdo po Evropě jít, řekněme, že už udělal nějaký mezikrok a už je to prostě hráč na top kluby, já nevím, ve Francii, v Německu, tak opravdu počítáme na prstech, jo. Když vlastně to má nějak splňovat, aby hráli o medaile, aby měli dobře zaplaceno, aby tam byl dobrý trenér, aby bylo dobře postaráno, aby bylo zázemí, tak fakt těch klubů je čím dál tím míň. Na druhou stranu otvírá se trh v Americe, takže proto si myslím, že jako se říká, že ten ženský volejbal bude živej díl, protože ten trh je prostě větší v těch ženách. Jo, je tam víc, v té Americe teďka se to jako otevírá hrozně, tam už jsou 3 ligy, kde se jakoby dá přiživit, takže proto si myslím, že ti kluci to mají těžší a plus je jich podle mě víc, jo, těch kluků, protože přeci jenom ženy, já nevím, rodina, že jo, prostě končí, ale ty chlapi dneska, dá se říct, že díky metodám sebepéče vydrží do 35, do 40 let hrát. To prostě nebývalo. Ve 30 dřív byli rozbití a skončili, když to tak úplně blbě řeknu. Takže dneska oni opravdu drží dlouho a teď najednou jich je prostě hrozně moc na málo klubů. No, tak to si myslím, že je ten hlavní důvod. Ono to znie, že by to bolo všetko o peniazoch, ale poďme ešte k tým začiatkom. Nie je to všetko o peniazoch. Na čo hráčky momentálne počúvajú? Príde aj hráčka sama od seba, že ja chcem ísť k dobrému trénerovi? Alebo toto jej skôr vy vysvetľujete, že najprv treba ísť k dobrému trénerovi. Čo rozhoduje u hráčkach? Lebo máte hráčky, ktoré povedia, že ja chcem ísť niekam, kde bude teplo. Alebo čo rozhoduje? Povedz mi, s jakými požiadavkami chodia strašně hráčky? rozmanitý to je. Je to hrozně rozmanitý. A tady si myslím, že taky záleží vlastně, aby jsme si na začátku řekli, co od toho, kdo očekává. Jo? Protože to je prostě úplně to nejdůležitější, když za náma někdo přijde, že by chtěl od nás zastupovat, tak si řekneme dobře a teďka jako co od toho očekáváš, od té tvojí kariéry. Samozřejmě, tam jako my jsme schopni si poslechnout, ne vůbec, ale pro nás právě je strašně důležité, aby jsme věděli přesně, na čem jsme, takže když mi někdo řekne, hele, já bych to pojala jako turistiku, tak já jsem radši jako za to ráda, že prostě dopředu vím, že si teď nemusím lámat hlavu, kudy by to mělo jít a jaký trenér, jaký klub, jaká země, jaká soutěž. Já prostě vím, že ona chce turistiku, to znamená, že i když se jí povede sezóna, tak ona bude chtít jinam. Místo toho, že by třeba dávalo smysl, aby tam ještě zůstala v tom klubu. Ne, ona chce jít jinam, protože je turistka. A já to dopředu vím a tím pádem můžu dobře pracovat. Ale když mi někdo řekne, já chci budovat kariéru, a potom vlastně, dobře, první krok nějaký, a pak někde vlastně vypadá to, že třeba volejbalově se posunula, dává to smysl, teď by to dávalo smysl tímhle směrem. A ona mi řekne 3krát, ne, tam nechci, tak už mi to začne vrtát. A pak teprve vlastně zjistíme, že já bych někde jako k moři radši. Já říkám, aha, ale to jsme nevěděli, to jsme prostě, já tady mám, že jo, ztracený čas. Ale možno sa aj hambia, že majú takú nižšiu ambíciu. Je to možný, ale já prostě potřebujeme jako agentura vědět, kudy máme jít, jo. A přesně, já nesoudím, prostě protože já nejsem vlastně v pozici, kde jako rozhoduju o tom, co ty holky budou dělat. Vždycky to závěrečné slovo mají oni. Takže já jim nabídnu nějaké možnosti, řeknu jim k tomu svůj názor, co si myslím třeba, že by bylo spíš lepší, co si myslím, že by bylo spíš horší. Ale ve finále to rozhodnutí udělá ona, nebo rodina, nebo někdo.
Takže a potom já zase se zařídím jakoby tím směrem, kterým se vydala. Takže co se ptala ještě na tu otázku, tak já si myslím, že na začátku, když ty holky neví třeba, jak to vlastně chodí, protože každý by chtěl dobrý trenér, dobrý klub, hrát o medaile, dobrý peníze. To je vlastně to, chceme všichni, ale ono to jako nejde, takže si musíme vyselektovat ty priority vzhledem k věku, vzhledem k tomu, co už má za sebou, vzhledem k tomu, jakou má třeba jako pozici na trhu, jakou má cenu, kdy šlápnu do téhle části, když zase do jiné. Takže je to strašně individuální, ale jako takový pravidlo, že opravdu na začátku by člověk na ty peníze úplně jako koukat neměl. Jo? Je to svazující, ale zase na druhou stranu, že jsme tady říkali, není to jenom o penězích, myslíme si, a teď jako nemá to vyznít, že hrabeme jenom peníze, ale ta kariéra je strašně krátká. Ono se to nezdá, ale prostě je to třeba 10 let, jo, když zdraví drží. A vlastně člověk tomu obětuje třeba 20 nebo 10 let tomu obětuje juniorky, že jo, tráví v hale. A potom přijde ta doba, kdy za 10 let teda máte zpeněžit to, co jste se celou tu dobu nadřeli. Teď se do toho počítá, že jo, zdraví, nemám rodinu, nemám většinou vztahy, jsem pořád někde sám. Tak zase jako proč ty peníze nehodit na nějaký vyšší stupeň, protože až dohraju v těch 30, nebo já nevím, kdy půjdu rodit, nebo nepůjdu, tak prostě něco aspoň třeba mám v ruce, nebo už mám kde bydlet, nebo prostě myslím si, že i na tohle by se mělo koukat, že opravdu ten čas, který tomu věnujeme a který vlastně potom přijde a my si v něm můžeme vidět nějaký fakt jako lepší peníze, když ne všichni to mají tak, ale prostě když to je možnost, tak si myslím, že opravdu by se na to mělo koukat a je hrozný rozdíl, když je tam ten plán, anebo když tam není. To je bez diskuze, takže pokud je tam nějaký potenciál opravdu si tím volejbalem vydělat nějaké peníze a v těch ženách je ta možnost, tak bych řekla, že je hrozná škoda, kdyby se to jako neuchopilo a jak se říká, neskusit prostě hlavně v závěru potom té kariéry prostě z toho vytřískat peníze do začátku toho normálního života. No jasně, protože potom skončíš a co? Teď jako nikdo neví asi hned, co bude dělat druhý den. Prostě je tam nějaká prodleva, člověk se hledá nebo prostě zjišťuje vlastně, co ho baví, protože tím profesionálním sportem úplně jako vy si otupíte všechny jako pocity nebo vlastně možná ztratíte i vědomí o nějakých koníčkách nebo co mě vlastně bavilo, co budu dělat, až nebudu jezdit na ty tréninky do posilovny. Čím ten den vyplním? Je to jako těžký. Takže když tam potom je nějaký polštář, je tam nějaký třeba už byt vlastní nebo je tam prostě něco do začátku, tak za mě jako to je jako ideální, no, aby se člověk nemusel strachovat, tak a teďka musím rychle někdy nastoupit, ale já vlastně vůbec nevím kam, protože nevím, co mě baví a co umím. Tomu rozumiem. Ja tu spomeniem jednu z našich najúspešnejších hráčok, Jarku Pencovú, teraz už Adamcovú, ktorá presne od začiatku kariéry nekupovala kabelky, nekupovala nič, presne vedela, že si sporí na byt, aby mohla začať bez hypotéky a s bytom, tak sa aj stalo a teda veľmi jej to potom do toho ďalšieho života pomohlo. Takže áno, dáva to obrovský zmysel. Povedz mi, aby sme teraz neboli, že niekomu držíme palce alebo nadržujeme, tak vynecháme Slovensko a Česko. Ktoré kluby sú také známe tým, že vychovávajú, že je tam dobré, aby šla mladá hráčka? Kedysi u mužov to bol Friedrichshafen, tým bol známy, že choď za menej peňazí do Friedrichshafenu, naučíš sa tam hrať volejbal, lebo Mogulesku, lebo organizácia. Sú teraz vo svete, sú to nemecké kluby, alebo kde sa učí hrať volejbal? Německo určitě jako zajímavá destinace. Bohužel tam to šlo platově taky hodně dolů. Jako ještě zase se teda budu vracet do své doby nějaké, tak jsme tam, opravdu jsou tam 4 kluby, které třeba jsou schopni nabídnout nějaký peníze a potom ten zbytek je třeba platově ještě horší než v Česku. Jo? Takže tam se nám trošku komplikuje cesta, že když už se někdo v tom Česku prosadí, tak jakoby výkonnostně by měl třeba jít do Německa, ale platově to tam prostě nesedí, platově jako jde dolů. Takže pak už je to zase o nějaké diskuzi, proč tam jít nebo nejít, dává to smysl, nedává. No ale ano, asi bych řekla Německo, jo, tam je to pořád takový ten strojový způsob, pořád ta liga má kvalitu, nejsou tam nějaký přehnaný požadavky jako úplně na výkon, že když se nedaří, takže prostě lítají trenéři, hráčky, že se tam vyhazuje, není to tam, takže ano.
Pak bych řekla, že třeba i Belgie je docela zajímavá. To pár klubů, taky ta úroveň není úplně, že wow, třeba jako ve Francii, ale ty horní kluby mají slušný zázemí, mají slušný trenéry, ta belgická škola přeci jenom prostě dává smysl, ano, líhnou se tam. Ano. Takže ano, Belgie. No a potom je to takový, že třeba záleží, jestli tam je někde trenér. Třeba Finsko, je tam nějaký trenér, nebo je tam Švýcarsko, je tam nějaký trenér. Jo? Takže potom je to asi individuálně kvůli těm trenérům, dá se říct. Je lepšie hrať v základe v Česku, alebo ísť sedieť na lavičku do Talianska, ale zase mať ten trénink? No, to bych řekla, že záleží v jaké fázi té kariéry. Jo? Ale za mě, nebo za nás je taková prostě, co my radíme těm holkám, nedělat ty skoky moc velký. Prostě jít opravdu postupně, nechtít jít z 5 na 50 rovnou. Prostě odskákat si to po těch desítkách, prožít si to vlastně, odehrát si to. A hlavně teď řeknu, když půjde člověk z Čech rovnou do Itálie, tak tam nepůjde jako zkušenej, jde tam prostě si sednout a teď záleží. Jestli se prosedí třeba ten rok nebo 2 opravdu na to hřiště, anebo jestli se prosedí 2 roky a bude se muset vrátit někam o level dolů do nějaké ligy, kde bude hrát. Jo, to je prostě ten risk a za mě je fakt lepší si to odskákat postupně, hrát. Samozřejmě, když už mám za sebou 2-3 roky, kde hraju, tak proč si neskusit tu Itálii, když už víme, že je to kousek třeba, ta úroveň, když se teda bavíme o Itálii. Ale pokud víme, že ta italská prostě úroveň je fakt daleko, tak si myslím, že ten skok je jako zbytečný a je to takovej možná jako přežitek z minulosti, kdy se prostě řeklo, tak tady nám vystřelil nějaký talent v lize, to musí do Itálie. Jo? A v dnešní době... Teraz tak Slovenky chodí, ano, některé. No a jak se vrátili, že jo, potom? Ešte nevieme. Ešte nevieme. A úplně tu vynechávame Polsko. Ako je na tom Polsko? Právě Polsko, jo. Třeba Polsko si myslím, že je taková, když se pobavíme třeba o nějaké cestě, máme Slovensko, pak třeba, když se jí podaří teda do Čech se dostat, nebo třeba nevím, přes Finsko, tak pak je cesta nějaký Německo, Francie. Tam jsou to jsou pořád ligy, kde se opravdu, bych řekla, naučej. Jo, má to kvalitu. Udělají si jméno, udělají si prostě jméno. A potom z Francie jít do základu do Itálie, je to pořád větší skok, než z Francie jít si ještě přes Polsko. A tam teda zase si zvednou třeba cenu. A teď je otázka, jestli potom do té Itálie neskočí rovnou do nějakého lepšího klubu, a nebo jestli tam si v tom Polsku zvednou cenu a půjdou si třeba, nevím, do Turecka nebo do té Ameriky, nebo prostě... No, nemyslím si, že každá cesta by měla vést přes tu Itálii, když samozřejmě je to takovej sen, pořád to má obrovskou prestiž, ta italská soutěž, ale pokud si člověk jako vidí jako jenom tu Itálii a není ochoten třeba trošku si odbočit někam, že prostě i ta cesta může vést někud jinudy do té Itálie, tak možná je to potom škoda. Jo? Takže tady těch mladých případů my máme v Čechách, bych řekla 2. To byla Helena Havelková a Aneta, ale to byly opravdu jako... Tak teraz vám tam hrala aj Míša Mlejnková, no. No ale ona se tam dostala právě jinou cestou. Ano, cez Německo a cez... Ano, takže jasne. Tohle, jako, ale myslím, že opravdu z Čech, kdo šel rovnou do té Itálie, to jsou 2 kusy z těch všech, co jsou. A to byly opravdu výjimečný hráčky. A opravdu jako nemyslím si, že takových se rodí víc v dnešní době. Takže dávat za příklad tyhle 2 a říkat, že vlastně tohle je ta cesta a když to zvládli oni, to tak ne. Já si myslím, že ne. A opravdu dneska ta konkurence je obrovská, takže za mě postupná cesta je daleko lepší, než jako hop přímo a teď čekat, protože hodně lidí se vrátilo, protože samozřejmě první rok venku, jo. To je prostě další kapitola. Jsme od rodičů, pláčeme, je nám smutno, všechno tohle dokola. Teď ještě nehrajeme, teď vůbec nevíme, jestli budeme hrát, jestli to bylo dobrý rozhodnutí, teď to tam či prostě všechno vrtá. čo sa deje okolo. Jasne. Přesně, takže
Tohle bych řekla, že jako hodně tenkej led. No a na základe čoho sa teda rozhodujú kluby? Už sme si povedali, na základe čoho sa teda väčšinou rozhodujú hráčky. Čo sledujú kluby na tej hráčke? Asi to nie sú len videá a štatistiky, aj keď asi je to tá prvotná vec. Sledujú napríklad aj, že sociálne siete, alebo ako sa hráčka správa na ihrisku, alebo takéto veci? No to vysleduju v tom videu, si myslím, jo, že jako teď zase záleží, jaký post, protože samozřejmě, když si berou útočníci, tak jako hodně koukají do statistik. Prostě vezmou si opravdu celkové statistiky ze sezóny, na kolik procent útočila celkově, na kolik procent přihrává. Jako tam bych řekla, že ty čísla, když to má být takový nějaký ten prvotní, že on ten prvotní krok z té domácí soutěže je vlastně vždycky nejtěžší, jo, protože buď je to hráčka, která opravdu jako vyčnívá, je vidět, každý zápas si tam prostě těch 20 bodů jako odehraje. Jo, je to taková nějaká hvězda, dá se říct, i v rámci té domácí soutěže. Tak samozřejmě potom třeba i ty kluby už jí mají v podvědomí, že aha, tam je někdo takovej a ten bude asi šikovnej do budoucna a to bude talent a tak dále. No ale potom jsou i jiný hráčky, který třeba zase tolik nevyčnívají, ale chtějí tak jít ven. No, ale zase prostě prestiž České ligy není kdo ví jaká. Takže v podstatě tam už jde o to, i nějaká důvěra mezi námi jako agenturou a třeba těma klubama, že jim třeba řekneme, hele, tahle hráčka prostě má potenciál zlepšit se tady v těchto jako činnostech, je atletická, takovou má povahu, to zase všechno víme my, proto je třeba pro nás strašně důležité, že se s těma holkama jako i poznáme trošku lidsky, protože třeba víme, že někdo je flegmatik, někdo je prostě čertík v krabičce, někdo má v uvozovkách koule, rozhodne to prostě v koncovce, někdo zase trošku potřebuje kopnout do zadku, když je potřeba dělat, jo. To jsou všechno věci, které z těch čísel člověk nevyčte. My jsme schopni vlastně podat tyhle ty informace jenom na základě toho, že ty holky nějakým způsobem třeba za ty roky známe, že už jsme si prošli prostě, já nevím, tam byla v takovém klubu, takhle se chovala, tohle oni třeba řekli v tom klubu, zase už víme nějaký reference, ona nám zase řekla feedback, jak to na ní působilo, takže se nám to trošku skládá. Takže jsou kluby, které opravdu kouknou na čísla, ta je dobrá, video, jasně, kolik měří, tak jo, to berem, cenově sedíme, dobře. A někdo prostě vymýšlí a ještě nám pošlete statistiky z posledního zápasu a ještě z předposledního a ještě se na to chceme kouknout a jaká je... A pozerajú len koľko bodov dá na 20 bodov, keď už je koncovka setu. Anebo ještě si volají 68 trenérům, co mi o ní řeknete. Prostě fakt každý trenér a mají na to právo. Jasné. Si to nějak vybírá podle sebe. A já jim teda nezávidím, protože prostě ten výběr je obrovský a jako nevím na základě čeho z toho seznamu třeba 100 hráček, oni si vyberou jako 6, jo, takže to zase klobouk dolů. No ale jo, rozhoduje tam asi hodně faktorů a rozhoduje to taky, v jaký fázi té kariéry ta holka je, no. Rozhodujete alebo radíte hráčkám aj v takom tom prostredí. Ja viem, že keď som trošku pracovala pri tých mužoch v agentúre, tak naozaj niektoré tie prestupy, hlavne keď sa išlo do Poľska, do top klubu, tak tomu hráčovi bolo dané na stôl, že pôjdeš síce do top klubu, ktorý hrá o titul, povedzme teraz Zaxa, hej, v tej dobe, ale je možné, že ťa tam v tej šatni zožerú. Vyber si, či to chceš, či to ustojíš, alebo potom tu máme, dajme tomu, Nemecko, ktoré bude hrať Champions League, hej, Berlín, dajme tomu, a tam to budeš mať pokojnejšie, lebo keď pohoríš v tomto klube, v tom Poľsku, potom si môžeš ísť do nejakého horšieho, alebo si sadnúť na lavičku niekam. Jasne. Riešite toto napríklad aj pri dievčatách, že kolektív, alebo že aká súťaživosť je v tom týme, lebo určite bude súťaživosť v Turecku iná, hej, kde ide o peniaze, kde naozaj tie hráčky už idú po peniazoch, alebo aj v Poľsku asi bude veľká súťaživosť v tých týmoch, ako napríklad možno v Belgicku? No, já bych spíš řekla, že jako jsme v ženský kolektivu, jo. Takže tam to záleží na každé šatně. Tam jako fakt se může stát cokoliv. Tam prostě nesednou si dvě povahy a může to prostě rozkopat atmosféru v týmu na celou sezónu. A já asi nemůžu říct jako vyloženě, že třeba jak máš ty zkušenost v Polsku, chlapi, tvrdí. Jo, vím, že třeba i ve Francii někdy by byly taky tendence, že ty francouzsky se spolu proti těm cizinkám a čekali vlastně na tu příležitost, kdy ona udělá chybu, abych mohla hrát a prostě tak a máš to. Takže ta nevraživost jako byla, ale asi nemůžu říct, jestli to bylo víc v Itálii, nebo víc ve Francii, nebo víc v Německu.
to asi se takhle úplně jako nedá že říct. podľa toho zloženia týmu, no áno, oni už vtedy vedeli, aké tam bude približné zloženie týmu, poznali tú typológiu tých hráčov, lebo veď keď sa bavíme o Zaxe, tak vieme, o akých hráčoch sa asi bavíme. Takže tam už to bolo jasné, no ale na to, aby vy ste toto všetko mohli hráčke poskytnúť a poradiť jej, vy nemôžete mať asi že 500 hráčok. Aký je taký ten strop, ktorý si myslíš, že vy ste schopní, že takto kvalitne dodáte službu? Koľko by ste tak mohli mať hráčok? No já si myslím, že tak, jak to chceme dělat my. No. To znamená fakt jako nemáme problém si s těma holkama hodinu volat a něco jim jako dovysvětlit a pak znovu a když se rozhodují a když neví, jako není to úplně standardní přístup, ale my jsme si řekli, že to tak jako budeme dělat. Myslím si, že 50, 60 takový strop, že co můžou 2 lidi jako obsáhnout kvalitně, zároveň vědět o těch holkách, protože třeba fakt pro nás asi, když teda vidíme, že ta odezva i z druhé strany, od té hráčky, je důležitý fakt se poznat a trošku se znát jako lidi. Myslím si, že jako kamarádství to není úplně, jo, je to pořád nějaký pracovní jako vztah, ale když tam člověk cítí nějakou vzájemnou úctu a respekt z obou stran, to znamená, my respektujeme jí a ona respektuje nás a věří nám, že vlastně s těma zkušenostmi, kterými máme, pro ní jako chceme vlastně to nejlepší, že tady nejsme, aby jsme se na ní obohatili nebo aby jsme se po ní vozili. Prostě je to opravdu služba jako dobrovolná. To bych řekla, že je úplně jako jedno z nejdůležitějších, že tady není žádný nátlak na ty holky, ale že prostě opravdu je tady jako dobrovolný nějaký rozhodnutí každýho, koho chce mít za sebou. Jo? A teďka teda musím říct, že v dnešní době ta konkurence je obrovská, jo? Že prostě těch agentur a agentů jsou mraky, oni to přeházou vidlema, jo? Když to řeknu úplně blbě. Ano. Když už prostě ta holka nějakým způsobem se posunuje na nějakou úroveň reprezentační a je trošku vidět a v zahraničních soutěžích třeba už jako patří k těm lepším, tak se to všechno na ně sype. A já si myslím, že jako pro ně to taky musí být jako hrozně těžký si říct, jako na základě čeho já si mám teďka vybrat, jo? Na základě toho, jak vypadají, nebo co mají na Instagramu, nebo ty agentury, hej. Jasně, koho jako zastupujou, protože v dnešní době jako za nás můžu říct, že děláme to přes 10 let, 13, jo. Prostě se vybudovaly kontakty, síť jakoby všeho možného už je docela fakt jako pevná, veliká, partneři jsou tam, prostě je tam nějaká důvěra mezi náma, klubama, víme už, kam tu holku posouváme, tohle jako není záležitost roku 2, to je prostě fakt jako dlouhodobý, ale zase ty holky to nepoznají, jo? Že my jsme tady 13 let, máme nějaký hráčky, kouknou se třeba oni, kam ty hráčky šly. Oni si to hovoria v reprezentaci a tak jasně, dále. Jasně, že si to poví, jo, ale pak jsou třeba agentury takový, že taky mají hráčky na dobrých místech. Prostě ale mají jich 300 těch mají hráčok. 300, ale zase jich je tam víc. To zase je taky potřeba, že oni to nedělají ve 2, když jich mají 300, je jich tam víc. Ale třeba, nevím, ten přístup je trošičku jiný, jo. To fakt, myslím si, že to záleží na každým a jako za mě asi, kdybych byla já jako hráčka v dnešní době, tak asi fakt dám na nějakou i tu lidskou stránku, řeknu si vlastně, co já potřebuji od toho agenta, protože jako co se týká kontaktu, si myslím, že jsme skoro všichni na stejno. To prostě chce jít někdo do Talianska, větě do Talianska, do jo, všichni znají, kontakty si seženou velmi lehko, jasné. Už to není doba, kdy se fakt jezdil osobně na ty zápasy, to je pryč. Takže jakoby o tomhle to není. Takže za mě je tam nějaká lidská stránka a možná i nějaký takový pocit, hej, oni prostě tady stojí za mnou, když něco potřebuju, tak jako snaží se to vyřešit, není to, že mě nechají na holičkách. Je to taky přesně pro nás takový přirozenější asi na začátku, blížší, že jo. No, takže jako taky to nemají úplně jednoduchý se rozhodnout, ale pokud se tady třeba bavíme, já nevím, ten slovenský trh, mladý hráčky, to si myslím, že asi naše ne specialita, ale prostě máme jich většinu, jsme většinou na tom startu, to znamená, je tam hodně komunikace i s těma rodičema, zasvětit je malinko do toho procesu, protože prostě já taky jsem neměla sportovní rodiče, oni nevěděli, když tenkrát za mnou přijeli z Cannes, jestli tam nechcí, tak jako jsme ani nevěděli, co to je za klub tenkrát, jo. Takže, to hráli o medaile. No jasně, oni vyhráli Champions League 2krát, takže jasně. Já jsem vůbec nevěděla, tam přijel nějaký šikmovoký prostě pan trenér a já jsem byla vyplesklá, jo. A naši vůbec nevěděli, jestli to je dobrý krok nebo špatný, prostě vůbec tomu nerozuměli, takže
To je úplně normální, nemůžeme rozumět všemu, ale na tom začátku si myslím, že my jako toho času hodně věnujeme i výkladu těm rodičům, i nějakým prostě vysvětlováním, jak to je. A to si myslím, že jako u všech těch agentur není úplně jako standard. No a ako vysvetľuješ, keď hráčka chce ísť von, dajme tomu teda prvýkrát a vy jej ale umiestnenie nenájdete, lebo však sú tam nejaké dôvody, asi možno na to nemá, alebo a tak ďalej. Ako je to vysvetľujete, že no ale... No, tak... Stalo sa vám to teda už? Ještě se nám to nestalo. Vždycky se něco našlo. Vždycky prostě se něco našlo a je to třeba spíš o tom, že se třeba nesplní nějaký její sen. Jo? Že jakoby ona třeba řekne, já bych chtěla jít do nějaké soutěže a teď my už třeba na začátku, když vidíme, že to nebude reálný, tak se jí to člověk snaží nějak vysvětlit a není to vůbec myšlený, že ji chceme jako ponížit, že hej, ty na to nemáš, ale je to vlastně jenom spíš o tom vysvětlit tu realitu na tom trhu, jak to vlastně teď funguje, jak prostě třeba, jak jsem se bavil o těch kvótách, to hodně jako ovlivňuje vůbec situaci na trhu v Evropě, jo? Třeba ohledně blokařek, prostě blokařky jsou fakt jako bitý na tomhle, protože to je ten poslední alibera teda, to úplně. Takže to je úplně ten poslední post, který si ten klub vezme jako cizinku, jo? Blokařka libero. Takže je potřeba k tomu nějak přistupovat individuálně a vysvětlit to těm holkám zase, aby oni si nemysleli, já tam nemůžu jít, já jsem si špatná a já nikdo nechce. No prostě tak třeba není. Takže se třeba zkusí vymyslet nějaký plán B, varianta B, prostě vysvětlit, že i třeba jiná cesta bude fajn. Jo, takže tohle je asi jako naše práce taky. No to som sa chcela spýtať, že ktoré posty sa najhoršie umiestňujú, ale už si mi to teda povedala, že libera a blokárky. Z tých blokárok som trochu prekvapená. No. Vysokých dievčat zase není, alebo teda... No u nás sice ne, ale a zase jako vysvětlím, jo. Máme tady italskou soutěž, kvóty. Francouzská soutěž už taky, už potřebují mít 2 francouzsky na hřišti. Jo? V Německu jsou zatím bez omezení, v Rumunsku jsou taky kvóty, v Turecku jsou kvóty. Takže vlastně v Řecku jsou taky kvóty. Takže ten klub, když má, já nevím, 4 pozice na cizinku, tak on si primárně si bere prostě útočnice 2, univerzálku a nahravačku. Jo? A snaží se zalepit ty blokařky těma domácíma. Někdy se jim podaří sehnat domácí nahravačku, tak se jim třeba otevře pozice na tom bloku. Jo. Takže těch blokařek potom, řekněme v nějaké takové kvality, já nevím, Rumunsko, Francie, Horní Německo, Polsko třeba, tak je jich hrozně moc na málo pozic. Zase oni chcou všechny dobře hrát, dobře si vydělat, dobře trénovat a už jsme se o tom bavili, těch klubů prostě se nám to zužuje. Takže najednou vlastně na těch hodně míst, nebo takhle, na těch málo míst, které jsou volný, je hodně hráček. A to jsme ještě teda nespomínali Američanky za $500. No a jasné, jo, to je jakoby, ale to zase je asi nějaký spíš ekonomický tak, že oni řeknou, hele, nemám domácí, protože domácí by jim třeba fakt jako za těch 600 € šla, nějaká mladá a prostě není, no tak vezmou nějakou Američanku a modlí se, aby jim prostě v listopadu neodletěla zpátky, protože je homesick, že jo. Takže jo, to se děje pořád. No, prostě přijede úplně někdo jiný, nebo jo, tak to jsou takový jako zajíci v pytli. Ale řekla bych, že už to děje míň, možná na Slovensku pořád, jo, nebo nějaký Jihoameričanky, jo. V těch Čechách už si trošku snaží dávat pozor, no ale prostě nějak to tam jako se musí poskládat do toho budžetu. Takže i tohle je varianta, no. Je nejaká špeciálna krajina, kde sa ťažko s tými klubmi ešte vyjednáva? Slovensko, výborne. Ja som si to aj myslela, ale... Tak som dúfala, že bude to nejaká balkánska krajina, ale jasné, môže byť. Ne, takhle, ještě to bylo jako trošku vtip. Tady je to spíš daný tak, že opravdu ty kluby jsou prostě, ty hráčky jsou hodně mladí, už je to jako nějak zajetý a teď nechci říct, že my se soustředíme už opravdu na ty profičky, ale tady se to teprve vlastně formuje. Tady jakoby se to cedí, kdo by se tomu volejbalu chtěl věnovat. Ty holky podle mě sami teprve poznávají, jestli by se tomu chtěli věnovat profesionálně, jestli si dovedou představit, že by to hráli nějaký větší, jako na nějaký vyšší úrovni. Takže jsou to jednotky, které třeba vyplavou z té slovenské ligy nebo i z české, ale potom třeba ano, Balkán, jo, samozřejmě Řecko,
tak tam jako to jsou harakiri každou sezónu, takže tam jako my tam máme partnera, protože prostě ten člověk jede přímo na místě. A který sleduje ty výhodení trénerů, lebo to oni jsou v tom experti na vyhadzování trénerů. On ví, kdo poletí už týden dopředu, že jo, kdo se kde zase bude měnit. Zastupujete i trénerov, prepáč, keď už jsme No, nemáme, ale samozřejmě jako volají nám, mně to nepřijde fajn, protože pak se tam prostě dějou, že pokud má agentura svýho trenéra, tak přes něho si tam jako nacpe svoje hráčky. Ale ostatní to robí, tak... Dělají to, ale pak to trošičku to zkresluje vlastně, já nevím, celý pohled jako na situaci, ale jako nemáme vyloženě jako pod smlouvou, jsme prostě na hráčkách zatím. No, takže jako Balkán určitě, tam bych řekla, že je fajn mít někoho, kdo je přímo na místě, Turecko taky. To jsou prostě ligy, kde se jako nevíme, jestli se za týden jako nevymění půlka manšaftu, prostě tam je všechno možné, dá se říct. Takže tam jako je asi fajn jako mít někoho, kdo fakt tomu rozumí. Bude tam přímo na místě. Dobre, a teraz keď sa povieme o tých Slovenkách, ako sme už spomínali, Zuzka Šepelová a tak ďalej, ktorá si pochodila, kde je mimo volejbalu najlepší život? Čo vieš od tých hráčok? Už teraz. Tak Paříž si pochvaluju holky. Ano, tak tam byla i Kari Falgutová, jasné. Tam je to hezký. Tak Itálie je taky fajn asi, jo. Tam, že jo, prostě záleží taky. Každý to má jinak. Prostě někdo, jemu jako samozřejmě je příjemný jít si někde na kávu v neděli, když mám volno po zápase, takže hezký město, hezká krajina, takže to je asi hezký, jako, ale zase nejsou asi holky, které fakt to chtějí dělat profesionálně, že řekli, tak to je strašný, tam nemám ani kde se jít najíst pořádně, jako spolknout to, jo. Ale podle mě Itálie, Francie, tak je jako fajn na život. Německo, to jsou prostě země, kde člověka nic moc asi nepřekvapí, co se týká toho života. Je to prostě takový kulturně, že ho, vyspělý. No a pak jsou nějaký třeba přímořský Řecko, tam zase jako sluníčko od února. Tam si Sašu Vajdovu, jasné. No, teď tam byla třeba Kačka Válková, tak ta je jako, i když se v tom klubu dějou harakiri. Česká nahrávačka, kdybyste někteří nevěděli, ano. I když se tam dějou harakiri, tak to sluníčko to trošku jako spraví. No. Takže jako asi ty přímořské destinace jsou příjemný pro všechny. Že? No a robíte aj také, že vám hráčka povie, že tak ja polku sezóny sa teraz budem rozmýšľať, lebo mám našetrené nejaké peniaze a potom ja by som od polky chcela ísť tam, kde sa hrajú sezóny až, hej, to je tá Ázia, juhovýchodná a tak. Aj také to robíte? No, jako ještě jsme se s tím nesetkali, protože že by to nějaká hráčka chcela, hej? Že by to nějaká chtěla, protože myslím si, že jako nemáme vlastně v našem portfoliu ty, který by si to mohli dovolit. Okay. Jo, je to prostě tím, že fakt tam máme hodně mladých, který si šlapou ten chodníček prostě a v tuhle chvíli jako je to blbost něco takového udělat. Ale věřím, že prostě pokud hráčka třeba už, já nevím, 28, 29, 30, tak to může pomoct i tomu, že si třeba odpočne a potom někam takhle půjde, pokud teda na to má náturu do takovýchhle zemí. Funguje takto Helena Havelková momentálně, povedz. No, teraz chodí do Dominikánskej, 2 roky nie po sebe bola. Tak vlastně to je teďka, se nám rozmohl takový nešvar. No. Vlastně i v Americe už je ten model, že se hraje od ledna. Ano, vlastně i LVB se hraje, hej, od leta. Jo, takže podle mě jako to je takový příjemný model pro hráčky právě typu Helena, nebo prostě i ta Karin. To tělo, jako fakt, když se podíváme na ten kalendář, reprezentace a liga, to je jako masakr. Fakt je to masakr, takže prostě to tělo v jednu chvíli už jako nestíhá za ty 2 týdny, který dostane volno po sezóně, zregenerovat zase na dalších 10-12 měsíců. Jo. Takže za mě, pokud třeba fakt ty holky chtějí pořád reprezentovat, tak si potom po té repre jako můžou ještě 2 měsíce, to není, že jedou k moři, jo, ale prostě oni si dají fitko, dají si rehabku, dají si fyzio, jsou doma, trošku zregeneruje taky mysl, což jako je opomínaný, ale je to strašně důležitý. Takže za mě jako proč ne, jo? Tady Amerika, nebo jak je Helena. No a sú ešte nejaké takéto destinácie, ktoré sa nám tak vykukujú, že by to mohlo byť možno v budúcnosti zaujímavé volejbalovo? To je jedno už z akej stránky. Tak samozřejmě tam Ázie ještě. Teď se tam, jo, Japonsko, Čína. A tak to je pro hvězdy asi? To je pro hvězdy, ale třeba v Japonsku se chystá, že se rozšíří od 2 cizinek na 3. Na ten tým, jo. Takže zase tam bude trošku víc jako míst pro nějaký cizinky, ale tam je to náročný, strašně fyzicky. Jo. To už není jako pro tyhle ty hráčky, tam je ten záhul brutální. Jasne. Takže je to spíš pro, já nevím, nějaký, že 26, 27 v plné síle,
půjdu tam rozbít na 2-3 roky, ale zarobím. Vezmou si tašku potom s dolarama a pojedou, ja neviem, kam, k moři. Tak sa peniaze, jasné. Lebo ja teraz na volejboxe často vidím, strašne veľa ponúk je, že to do Dánska, Fajerské ostrovy a takáto akože európska exotika, chladná, ale exotika, tak v niektorých krajinách sa do toho akože teraz pumpuje viac peňazí, alebo... No je to možný. že chcú robiť volejbal? Jo, je to možný, že se tam prostě někdo, on tam ten volejbal je, jo, to tam je dlouho, ale třeba přesně někdo se tam jako rozhodl, že do toho nalije trošku víc peněz a chce jako postavit lepší manšaft, jo. A chce za nějaký evropský pohár třeba. No oni třeba už hrajou, některý tady ty, ano, vlastně, něco hrajou, Dánsko, vlastně, jo, prostě ono to hraje, no jenom, že je strašně těžký tam ty hráčky dostat, jo. Hlavně, že kam se tam posunou. Přesně, jo, nebo vůbec jako i do těch Čech je hrozně těžký dostat někoho kvalitního, když prostě ty kluby, já nevím, ty Prostějov, Liberec, hledají nějakou cizinku, kvalitní chtějí. Vlastně jsem přemluvit, protože, protože ona ta cesta do Čech jako ze spodu do Čech dobrý, ale když jsem někde z lepší ligy a jít do Čech, no tak tam jdu za penězma teda, no ale potom zase je tady další téma, vlastně nějaký prestiže jednotlivých soutěží, jakou mají reputaci, jak se koukají kluby na to, jestli jsem byla v českém klubu anebo v finském klubu. Jsou tam taky tyhle parametry, takže vlastně pro ně to je hrozně jako nevýhodný, plus ta kvalita té soutěže prostě není. Takže... No, to ja viem, že v Slovane mali s týmto problém, že cudzinky vlastne povedali, choďte hrať európsky pohár, lebo inak to pre mňa nemá zmysel, čiže išli hrať európsky pohár, preto aby im sem prišli nejaké cudzinky. Takže... To je jedna věc, ale potom ty cizinky taky přijdou, oni sice hrají evropský pohár, se taky říkají takový jako hrozný tahák, hrajeme evropský pohár. No ale pak vám nalosují něco v prvním kole, že jo? Bum, bum, 2 zápasy a evropský pohár je pryč. A pak už se tam hraje ta slovenská liga, která prostě jako nemá, nebo jo, česká liga pro ty hráčky nemá kvalitu. A vlastně potom oni jako ještě, když vyhrajou ten titul, tak fajn, vždycky je dobrý mít v CVčku, že prostě někde o medaile se bojuje. Fakt je to dobrý. Radši si myslím, že je lepší do klubu, kde budu vyhrávat, než do klubu, kde prostě vyhrajou 3x, 4x jako za sezónu. Jo. Byť je to třeba lepší soutěž. Ja som zažila aj také, nám pri tých mužoch hovorili, že prosím vás, ani mi neposielajte videá zo slovenskej ligy, hej, pošlite mi aspoň európsky pohár alebo Mevzu, že to ani mi neposielajte video hráča zo slovenskej ligy. No, ale protože je to těžký vlastně si jako představit nějakou úroveň toho hráče. Jo. Konfrontace 2 českých, já nevím, nižších klubů je pro ně strašně těžko čitelná. Když oni uvidí zápas proti nějakému evropskému soupeři, který třeba oni ví, že tenhle klub hraje zhruba takhle a teď s ním vlastně mají možnost srovnat, tak už si dokážou jako víc představit, jak asi ten hráč bude třeba adaptovaný v jejich soutěži a tak. Takže proto jako chtějí zápasy z Evropské ligy. No. Být třeba nemusí být úplně jako kvalitnější než nějaký zápas domácí soutěže, ale oni prostě daleko víc znají ten zahraniční klub než nějaký jiný český nebo slovenský. Ja som tu dnes veľa názorov nepovedala, ale poviem, naozaj tá slovenská liga je v rámci Európy na nízkej úrovni a preto aj hráčky, ktoré ju hráte a cítite sa tu ako hviezdy, treba trošku mať ten zrovnávací materiál niekde inde a nemyslieť si, že keď ste tu hviezdy, tak automaticky môžete byť napríklad v Česku hviezdy, lebo to tak vôbec nie je. Čo by si ty odporúčila mladým hráčkam, asi teda prednostne Slovenkám, nebudem naivná, že nás budú pozerať v Česku, čo by si im odporúčila tak celkovo, že na čom pracovať, aby raz boli dobré volejbalistky, pretože aj ty si bola vynikajúca volejbalistka, my sme tu až tak nespomínali, ale áno, naozaj bola. Takže čo by si im odporúčila? Čo je také to, čo by si mali osvojiť? No ono to má taky dva aspekty. Jo. Ona může být dobrá, ale nemusí být tam ta hlava. A nebo nemusí být zas tak dobrá, ale prostě je tam jako potenciál, je tam disciplína, je tam charakter. A potom, když se to sečte, tak někdy třeba ten méně talentovaný jedinec se vyšvihne daleko výš, protože prostě má kuráž, bojuje, dře jak pes a ví, že prostě se bez toho nedostane nikam. Když to tí talentovaní, jim to vlastně jde strašně dlouho samo a oni jako nejsou naučení, že musí něco udělat navíc, protože jim to vždycky šlo samo, jenomže potom ten talent prostě dosáhne nějakého stropu jednoho krásného dne, někomu dřív, někomu později a vlastně je potřeba, aby nastoupila ta práce. No a ti talentovaní,
k té práci prostě nemají takový vztah vybudovaný jako ti netalentovaní. Takže tohle jako je potřeba si uvědomit taky, že když jsem talentovaný, třeba jestli teda budeme se bavit o tom Slovensku nebo Česku, tak je k tomu i ta druhá část, že i s tím talentem ona pracuje, nenechá nic, neošulí, prostě dělá poctivě, protože s takovým ano, to je prostě dobrý předpoklad k tomu, aby šla dál. A nebo je to talent, který jako proplouvá, který vyhrál titul jenom s talentem, ale jako nic víc, no a potom jako se narazí prostě. Ale zase někdo jde ven, přijde, tam ho sundají, protože jako zjistí, že neumí nic. Ano. A v tuhle chvíli prostě, když tam přijde ta správná jako sebekritika, si řeknu, aha, tak moment, tak jo, no tak já teda musím asi začít něco dělat. A vlastně vezme tu kritiku jako pozitivně a vlastně použije to sám pro sebe, aby jako jim, tak počkejte, já vám ukážu, že to tady umím. Tak to je vlastně úplně skvělý. Ale někdo přijde, tam ho sundaj, protože zjistí, že vlastně nic neumí, že si myslel, že tady sice vyhrál MVP v Čechách, ale vlastně jinde nic neumí. Tak prostě odejdou, no oni jsou hrozní, já jdu radši nikam jinam. Vlastně jako uteče z boje v uvozovkách. Jo? Takže s tímhletím jako materiálem, když to řeknu úplně blbě, pak se jako blbě něco buduje. Jo? Takže pak asi záleží fakt strašně na tom charakteru a slovo pokora bych teda jako řekla, protože tam mizí z dnešní společnosti obecně. Vůbec jako nějaká pokora k těm lidem třeba, co byli při mně, když jsem nikdo nebyl, když jsem prostě nikdo mě neznal, trenéři, IT agenti, nebo rodina, nebo přátelé, tak jakoby na tom začátku oni v něho věřili, jako podporovali ho, no a potom samozřejmě, když se to všechno správně dá dohromady, tak ten hráč opravdu nahoru. No ale pořád si myslím, že jako ta pokora je fajn, protože i když najednou se mi podaří za rok, za dva se jako vyšvihnout a tak a teď jsem v té Itálii, ale tak pořád ještě jako jsou tam jako ještě lepší a sice jsem se tam jako dostal, ale pojďme si říct, kdo jsem, prostě pořád pokorně jsem vděčný, že jsem tady, makám na sobě dál, to je potom hrozná radost takhle pracovat s takovými lidma, když jako vidíme, že i přesto, že najednou jsou z nich lepší hráči, že se posunuli, já nevím, platově i prostě výkonnostně, že vlastně pořád dokážou jako být lidští stejně jako byli, tak to je jako úplně pro nás super. Ďakujem ti veľmi pekne. A ja vám dám tiež malé rady. Čítajte dobre zmluvy. Ak tomu nerozumiete, nechajte si poradiť a skontrolovať zmluvy. Nechajte si poradiť aj, ako by mala vaša kariéra smerovať. Buďte úprimní v tom, čo chcete. A keď niečomu nerozumiete, poradte sa či už s agentom, alebo s tými, ktorých máte okolo seba a volejbalu sa rozumejú. Ďakujeme, že ste nás dnes sledovali. Samozrejme, pod týmto videom budete mať aj link na agentúru, kde pracuje Miša Plateníková. A keby sa vám náhodou zdalo, že už je čas ísť do zahraničia, tak neváhajte a ozvite sa. Pekný deň.